Poslední červnový víkend se počet obyvatel v České Třebové náhle zvýšil o několik set osob. Z celé republiky se totiž sjeli absolventi gymnázia, aby s těmi místními oslavili úžasné a neopakovatelné sté výročí založení školy. Slavnostní zahájení oslav proběhlo v pátek ve velkém sále kulturního centra. Po přivítání zástupců města, Pardubického kraje a partnerských měst Slovenského Svitu a norského Prestfosu pronesli slavnostní projevy ředitel gymnázia Petr Poldauf, který vyjádřil přání další prosperity školy, a Jana Sedláčková, předsedkyně spolku Gymnázia Česká Třebová, která poděkovala všem, kteří se podíleli na přípravě oslav. Následovalo divadelní představení Škola života, které nacvičili se studenty učitelé Michal Jiráský a Tomáš Kupka na motivy Moliérových her o vzdělání. My jsme prostudovali několik Moliérových her a poté, protože se nám žádná z nich tak úplně nelíbila, jsme s notnou dávkou drzosti sáhli k tomu, že jsme scénář napsali sami. Hudba je autorská, snažíme se, když už teda připravujeme školní divadlo, tak aby tam bylo co nejvíc nás. A to znamená, že ve všech divadelních představeních, které jsme připravovali, a to už je třetí v pořadí, tak vždycky byla originální hudba. Hlavní část oslav proběhla v sobotu v budově gymnázia a ve sportovním areálu. Přicházející účastníky vítala svižnými pochody dechová hudba Řetůvanka. V přízemí už od pátku probíhala prezence přihlášených absolventů a výdej dárkových balíčků. Probíhal jakýsi den otevřených dveří ve všech prostorách budovy. Na chodbách i v učebnách byla instalována celá řada expozic a výstav, které promlouvaly o minulosti i současnosti studentského života a činnosti školy. Pozornost absolventů přitahovala zejména výstava maturitních tabel od nejstaršího z roku 1919 až po letošní maturitní ročník. Zajímavá byla i výstava Jak se dříve žilo a studovalo, se spoustou učebních pomůcek, fotografií a písemných prací bývalých studentů. K vidění byly i výtvarné práce studentů i učitelů, projekce filmu o historii školy a školních aktivitách, různé pokusy v pracovně fyziky a biologické laboratoři a mnoho dalších zajímavostí. Z budovy školy se účastníci krátce popoledni přesunuli do areálu gymnázia, kde se začal řadit průvod absolventů podle ročníků od roku 1938-39. Po zaznění studentské hymny Gaudamus Igitur uvedla moderátorka a též absolventka Zuzana Vondrová významné hosty, mezi kterými byla krajská radní pro školství Jana Pernicová, starosta města Jaroslav Zedník a zástupci partnerských měst. Po oficiálních projevech ředitele gymnázia Petra Poldaufa a hostů byli velkým potleskem přivítáni nejstarší žijící členové profesorského sboru, paní Zdeňka Moravcová a pan Boris Wolf. Na Českotřebovské gymnázium vzpomínám velice rád, byl jsem tehdy mladý, práce mě velice bavila a měl jsem tady hlavně moc dobrý okolí, kantorský. Byl jsem přijat do sboru velmi přátelský. A pak se na cestu městem vydal dlouhý průvod, v jehož čele byly dvě nejstarší absolventky z maturitního ročníku 1939, Věra Veselá a Božena Resslerová. Za nimi následovali další ročníky a také dechovka, která vyhrávala do pochodu. Dlouhatánský lidský had svědčil o velkém počtu účastníků. Bylo 1030 platících účastníků, ale já si myslím, že lidí bylo v podstatě daleko víc, protože někdo nezaplatil účastnický poplatek, protože nechtěl žádné výhody, žádné posezení, ale přijel jen třeba do průvodu, koupil si almanách, anebo se přišel jenom podívat. Po průvodu se v areálu gymnázia konalo zábavné odpoledne, ve kterém vystoupila řada hudebních skupin a souborů. O první dojmy z průběhu oslav jsme požádali ředitele gymnázia Petra Poldaufa. Jsem rád, že jsem u toho, protože 100 let se opravdu přihodí jednou za 100 let. A když škola existuje, řekl bych, bez přerušení takovouto dobu, tak už je to jako jistá značka, která vypovídá něco o kvalitě. Podrobněji bude o oslavách 100 let gymnázia informovat magazín Třebovské minuty. Pro OIK TV Jiří Musílek.